Skvěle, Mates. Co? Výborně. Ne to. Jsem ti říkal s tou rukou. Hoši. Vali, kámo, tak co soupeř? Kámo, co soupeř? Co soupeř? Soupeř dobrý, nepříjemný, štípal. Mě porazil v listopadu. My jsme vlastně víceméně dva měsíce na to pilovali, co půjdem. To znamená přes bomby, týpy, co mu nebude chutnat. Takže tohle byla odveta, mám... Prosím. Tohle byla odveta? Tohle byla odveta, já jsem s ním prohrál ve finále na Republice. Na body. Mně se to moc nezdálo. Bylo dobrý si to vyříkat ještě jednou a krásný. Tady je vidět, jak to mělo dopadnout už předtím. Nicméně, to... soupeře chválím, výborně připravený, výborně fyzicky. Já už jsem měl v prvním kole, že tam dvakrát zahulil jednou na spodek po týpu jednou poháku. Museli jsme na něj počkat a podařilo se to. Víceméně tohle jsme trénovali celou dobu. Ať už s Lojzou na soukromkách, který to do mě drtil, za což moc děkuju. Neopak s Marianem. Takže obou moc díky. Já si vážím podpory všech lidí, kteří tady byli. Ještě se svědomí můžu říct, že to bylo dneska naposled. Bylo to naposled, jo. Takže díky, byla to rozlučka pro mě. Minimálně na nějakou domů. Jsem táta, 6 týdnů je bez toho do breaku. A malýho kluka chci se mu věnovat a tak třeba někdy. Kámo, pecka.